Jankovář tam sestřel Čermáka a je z toho bitka. Jankovář se tam bije s Čermákem a zatím měl navrch, teď už zase dominuje Leoš Čermák, tak kdo z toho vzejde jako vítěz? Nakonec si myslím, že Jankovář tam kravatou dostal Čermáka na ledovou plochu. No tak tohle byla hodně zajímavá bitka. Jankovář, který se zkoušel prosadit v Zámoří, teď ukázal, že tam nabral i dostatek zkušeností do těch soubojů, do těch pěstných soubojů, že tam vůbec nezalekl Leoše Čermáka a šel do toho hodně ostře. Z začátku v té bitce dominoval, pak se to začalo lehce překlápět na stranu kapitána Komety Leoše Čermáka. Nakonec tam oba dva skončili na ledové ploše, když se tam do sebe zaklesli. Vy to vás trošku odhodil Čermáka na mantinel a pak to začalo. Tady byl aktivnější a Kovář v rukavicích. Naopak Čermák shodil rukavice, tak tady už měl, tady už byl Kovář bez jedné rukavice a nakonec Jankovář judistickým chvatem poslal Leoše Čermáka na ledovou plochu. Oba dva hráči samozřejmě urostlí.